OK, já vás zdravím u dalšího videa a dneska to bude vlog. Hnedka za začátku bych chtěl říct, proč jsem natočil tak dlouho video. Je to z toho důvodu, že jsem línej a je to těžké něco natočit, protože mám úplně na hovno teďkon Wi-Fi a je to těžké nahrávat si update. Tudy rovně? OK. A hnedka, abych pravdu řekl, tak teďkon jdeme do CČMka, který je někde v prdeli tamhle. A vlastně jdu si koupit nový kopačky. Někdo jde. Jede. No já se ozvu, až budeme někde blízko, takže čus. OK, takže my jsme už u IKEA. A vlastně půjdeme přes IKEA a půjdeme do CČMka, do Sportissima, takže vám tam ještě natočil, vole. Natočím ještě něco. Natočím vám tam asi ještě pohled na kopačky a td. No a teďka asi střihnu tohleto video, protože jdeme přes garáž a rád bych, aby mě tady někdo přijel, vole. Takže jo, takže čus. Akorát jdeme z CČMka, který vidíte za náma. A vybral jsem si tady Sportissimo, máme koupený i balón, takže to je super. Bylo to i docela levný, abych pravdu řekl, protože jsem čekal, že to bude. Jo, normálně stojí 7 000, dokonce snad i 8. A jako tohle jsou nějaký druhá prostě něco, vole, dvojkový. A to je, že to polopravý. V tom případě to stálo kolem 3 000 i s tím telefonem. I s tím balónem to stálo 3,5, ty vole, teď jsem tady zakoupil. Čum, dětku. No a teď vlastně jdeme na hřiště, kde to jdeme zkoušet. Unbox. Takže asi nějak tak. Je to tady. Mám tu ty kopačky, kurva, na to natočím. Takhle to vypadá, jo, ta krabice, to je všechno ono. Potom se to tady vystřihnu, kecám. Takovýhle libový kopačky, který jsou nějak druhá verze, jsou úplný fejky, polopravý a pravý. Já mám ty polopravý, což poznáte asi nějak tyhle tím. A správně ještě vzadu by měl mít napsáno tady Hypervenom nebo nějak tak. A ještě tady by měl mít nějaký označení. A tak to je úplně jedno, to zahodím, to nepotřebuju. A ještě balón. Tenhle balón jsem koupil za 690 korun ve Sportissimu. Měl by to být asi ten pravý, ta pravá verze, ale přesně nevím. Tady asi nikde nezjistím. Podle mě je. A já je navlíknu na sebe a zkusíme to.